Dobrý den, já jsem Ondřej Čech, fyzioterapeut do RP Centra. Dnes se ukážeme komplexní péči o lýtkové svalstvo, posilování, stretching, rolování a péči o tyto svaly. První cvik, který si dnes ukážeme, jsou výpony na špičky, kdy pacient stojí čelem ke zdi, rozkročenou úroveň kyčelních kloubů od sebe, pata špička směřuje rovně, tudíž není ani ve vnitřní, ani v zevní rotaci a pohyb provádí maximálně plném rozsahu. Tak, během pohybu dbáme na to, aby váha nešla příliš na malíkovou, příliš na palcovou stranu a pohyb byl opravdu prováděn maximálním možném rozsahu. Tak, v komplexní péči o svaly je doporučeno využívat i metodu rolování, kdy využíváme tvrdého válce k cílené relaxaci posilovaného svalstva, uvolnění jeho napětí. Pohyb provádíme od podkolení po patu, tedy v plném rozsahu. A v případě bolestivého bodu, takzvaného trigger pointu ve svalech, si zůstaneme na bolestivém místě a měníme délku a napětí pro větší relaxaci. Tudíž přitahujeme a povolujeme špičku. A hloubě je uložený jednohlavý sval, protahujeme tímto způsobem, kdy pozice je podobná, ovšem pokrčujeme koleno tak, aby tah se objevil naopak v této oblasti. Ideálně zase 30-40 vteřin si vydržet. Děkujeme, že jste se dívali na naše video. Cviky je vždy na poprvé vhodné zacvičit s fyzioterapeutem, či je s námi případně prokonzultovat. S tím vám rádi pomůžeme v našem ORP centru.